Fürstenberska zahrada ma rozlohu 1,5 hektaru. Jeśli i pro was tento pojem je dost abstraktní, tak řeknu, že je to trošku více než dva fotbalová hřiště. Kdysi tady byly vinice svatojířského kláštera. A vy už asi víte, proč jsme tady. Nechte se pozvat na procházku po polském velvyslanectví. Každý rok Polský institut a Polské velvyslanectví pořádá tady Polský den. Je to rodinný piknik s polskou kulturou, chudbou a gastronomií a v roce 2021 bude koncem leta. Samozřejmě jste zvaní. Na schodišti v paláci najdeme fotografie polských velvyslanců, kteří působili v Československu a v Česku. Jedním z nich je pan Jacek Baluch. Ten byl tady velvyslancem v letech 1990 až 1995. Pokoušel se taky o obnovení takzvaného polského okna neboli polského stolika. V meziválečném období v jednom z hotelů na Václavském náměstí scházeli se polští umělci, spisovatele a profesoři, kteří tady bydleli. A ti diskutovali na polské tématy. Vzhled paláce je především z 40. let 18. století. Nejkrásnější je tady tento reprezentační sál. Je vyzdobený freskou neznámého malíře. Tady polské velvyslanectví pořádalo polský salon. Bylo to setkání s polskou chudbou, jazzovou a klasickou a také diskuze na politické nebo historické tematy. Zajímavým elementem v sálu je křídlo řady Chopin. Na podobném hrál Fryderyk Chopin, polský skladatel chudby, během svých koncertů v 40. letech 19. století. Je výjimečné tím, že je udělané ze stejného dřeva jako klavíry, na kterých hrál Chopin, a také je děláno celé ručně. Takových křídel je asi 10 na celém světě. Další institucí, která je svázaná s Polskem a nachází se v Praze, je Polský institut. Můžeme říct, že je to místo polsko-českého dialogu, protože potkávají se tady místní obyvatele, jak Češi, tak Poláci. Řekněme si trošku historii Polského institutu. V roce 1949 zahájila činnost Polská informační kancelář. Ta nacházela se na Václavském náměstí a potom byla přenesena do dnešního Palácu Generali na rohu Václavského náměstí a ulici Jindřišské. Byla tam galerie, knihovna a sál pro setkávání a promítání filmů. Co je zajímavé, součástí byl taky obchod. Možná tam bylo koupit polské knížky, ale také knížky polských autorů přeložené do češtiny. Byly tam vinylové desky, ale například taky moda anebo malé bytové doplňky. Bylo to místo, kde rádi potkávali se Poláci, kteří bydleli v Praze, a můžeme říct, že bylo to takové okno pro místní obyvatele, protože některé věci, které byly nabízeny v obchodě, nešlo zehnat v Česku, nebo dokonce některé knížky byly v Česku zakázány a byl to takový oříšek pro českou cenzuru. V roce 1994 získal institut svůj současný název. Na sídlo musel ještě trošku počkat, protože v domu u Anděle na Malém náměstí sídlí až od roku 2004. Určitě každý, kdo byl v Praze a šel královskou cestou, všimnul si velké polské vlajky. Ta je přesně nad vchodem, který je z Karlové ulici. Tak pojďme se podívat dovnitř. Polský institut propaguje polskou kulturu a historii. Můžete se tady těšit na promítání polských filmů, nebo koncerty, a nebo setkání s autory polských knížek. Zájemci můžou absolvovat kurzy polštiny, ale nemusíte mluvit polsky, abyste mohli se podívat do knihovny v Polském institutu. Všichni zájemci můžou se v knihovně zaregistrovat zdarma. Kromě odborné literatury, slovníku a encyklopedii jsou tady taky například učebnice polského jazyka, ale taky beletrie jak pro velké, tak pro malé. Jsou také knížky polských autorů přeložené do češtiny. Kromě toho můžete si taky vypůjčit film anebo chudbu. Řeknu vám ještě něco o polském jazyce. Polštinu lze v Česku studovat na univerzitách a ta nejznámější je Karlova univerzita v Praze.
polonistyku založil tady profesor Marian Šejkovský. A to přesně on setkával se se svými studenty v jedné z kaváren na Václavském náměstí. A říkalo se tomu Polské okno. Každý rok Polský institut pořádá soutěž Mariana Šejkovského na nejlepší diplomovou a bakalářskou práci zaměřenou na Polsko. Děkujeme vám za pozornost a na viděnou příště.